Teď. Ve Vetonicích na Kroměřížsku se konaly závody po domácku vyrobených malotraktorů. V blátivém terénu rozhodně nebyla nouze o dramatické chvíle, což ocenili hlavně diváci. No podívejte se sami. Cestou necestou s malotraktorem do Vítonic dorazili na 30 nadšenců. Nejen ze střední Moravy, ale také ze Slezska, jižních nebo západních Čech přijeli poměřit síly a vyměnit si zkušenosti. Své kabriolety staví z toho, co je po ruce a věnují jim každou volnou chvíli. Kde co jsem našel, no? Po sobotách, nedělích a po večerech. Motor je tam z vysokozdvižního vozíku, Ursus, nápravy jsou z gazu a převodovka je z Ára. Samozřejmostí je, že většina hrdých majitelů má své traktory pojmenované. Valimar. To je miminko. Mišák. Julča. Tisíce koní soutěžili ve třech disciplínách. Slalomu, tažení břemene a divácky nejatraktivnějším závodě s průjezdem bahenním příkopem. A super. Bavíte se? Určitě. Tohle to je tady velká konkurence. Největší asi za těch 7 let. Po několika upršených dnech bylo nejdůležitější zvolit správné obutí. Oni všichni tady mají dobrý pneumatiky, jo? Všichni mají ty traktorové vzorky. To je pořád stejné, to se nemění. Závody ale všichni nedokončili. Traktor tohoto muže přišel o poloosu. Nevydržela tak dvoumetrákového bloku betonu. Spíš to váhno, které se na to nalepilo a už prostě ten stroj už to nedal. Do Vítonic přijel rekordní počet soutěžících diváků, kteří se přesvědčili, že traktor není jen na práci, ale i pro zábavu. Parádní trať. Špica. Nádherná trať. Sobota, výborná věc. Traktorky, bomba.